Nazdar lidi, vítejte u dalšího videa. V dnešním videu si pokecáme s fajn týpkem zase týpek. Nevím, jestli je fajn, ale video natáčím po druhý, takže jdeme na to. Takže asi začnu klasicky. Čau. Já vím, co mi odepíše, že jo? Ne. Se jsem náhodou vidět. Já říkám, že nemyslím. To vím. Ty jméno. Tam píšu mu ty jméno. Nevěřím. Hovno. Fakt? A kde je jaká barva? Nedá vole. Haha, skvělý for. Chyba. A ty jdeš pojďme. Kájo. Jsem kluk a natáčím video na YouTube. Nasahat? Já nasahat? Ne. To budou hádat. Nehádej. No. Tohle není snad ani možný. Ale je. To si kurva piš. Piš. Buď tichá, nebo tě zmuklám jako papír se získám. Haha. To se mám dát. Nevím, co ti na to říct, bude to dobrý. Dále. To bude to jasně, jasně, že tě nemají pracovat uchyle teplej. Vím, že tam mám chybu, ale jsem línej si ji opravit. Kolik mám? 5 minut. To se ptáš proč. Já jsem tam. No, jsem rád, mám nového skitele. Yes. Na tohle říká kdo?
a nic moc teda. Co? To je vymyšlám jako je tady hodně nejsem, mám velký svaly. To vidět moje. Počkejte, já si doběhnu pro nabíječku. Vlastně dolů prostě dělá. To je nabíječku. Prosím další. Můžeme to vidět, bo je to všechno. Ale taky na chvilku vás dokončím. To jako... PC. Jo. Tak když jsme skončili. Hopla. Dolů. Jsi nevěřím si. Já toho vím víc než ty. Já jsem vždycky nejvíc, ale je dobrý. Smyslu. Nejvíc. Příště vy mysli jiný. Hopla. Tak to bylo sice hezké, ale vůbec se ti to nerozumělo. Si to znova. Debile. Už jedu na ostro. Kdo to říká, ten to je. Kdo to říká, je víc. Počkejte, jsem klávesnice vytáhnu. Černý jenom to, protože ani nedrželo ta klávesnice. A potom si hodím nějaký třeba tadyhle výčkovat petky. Třeba takový já hodím si myslím nikoho, ale tak když to říkáš, budu dělat už blbý. Počkej. Ne, prosím, že ne. Dobrý. Já teď něco rozkvět nějakou slovku. Ale... Ne, zase. Budu dělat blbýho.
co je polemizovat. Počkejte. Nechtěl jsem to víc, ale mám na stole jídlo a zůstanu tu, když to potřebuješ. Nepotřebuji. Takže doufám, že si ti video líbilo, doufám, že ho ohodnotíš lajkem a koukni na předešlý video nějaký spinner triky, co jsme překonávali světové rekordy. Koukni se na tom, rozhodně ti to doporučuju. Doufám, že si ti video líbilo, to už říkám po druhým. Pokud si nový, dej like, všechno důležité máš v popisku. A já se s váma loučím a zatím čus. U dalšího videa se těšte, čau.